Vítejte na kanále Lazycat Boardgame. Naše série březnových videí se převalila do dubna a tohle je soutěž poslední. Bude ale stát za to. Sponzorem tomto týdnu je vydavatelství Boardcubator. Co jiného by mohlo být výhrou než Project L, a to nejen základní krabice, ale také dvě větší rozšíření a dva ambassador packy. A protože je to výhra opravdu veliká, nebude účast zas tak jednoduchá. Jak jsem říkal, je potřeba mít odběr tohoto YouTube kanálu. Dále do komentářů napsat hashtag Project L a zda byste zaznamenali chystanou GameFoundovou kampaň na hru Kingdom Come Deliverance, což bude kampaňová příběhovka řízená aplikací, zasazená do historie českých zemí v období husitských válek. Pokud jste ještě o hře neslyšeli nebo vás zajímá, doporučuji hodit follow na GameFoundu, abyste neprošvihli začátek kampaně. Do komentářů mi tedy napište, co si o hře myslíte a zda máte zkušenosti s počítačovou předlohou této hry. Opět nás čeká ještě ta složitější část pro účast. Musíte zavítat na Facebook nebo Instagram vydavatele, tedy Boardcubatoru, a dát like jejich stránce. Losovat budu z komentářů na YouTube, ale následně bude ověřeno, zda jste opravdu like stránce dali. Odkazy jak na Facebook, tak Instagram najdete pod videem. Stejně tak zde naleznete i úplná pravidla. A soutěž probíhá od 4.4. do neděle 10.4. 17 hodin. Ještě jednou gratuluji všem výhercům, z níž většina u svoji výhru obdržela. Doufám, že vám tato série soutěží udělala radost, obzvláště těm, kteří vyhráli. A vy, kteří jste nevyhráli, nezoufejte, neboť se budu snažit v brzké době něco podobného zopakovat. Pokud to bude možné. A možné to bude jedině tehdy, pokud mě budete podporovat komentáři, lajky a vaším odběrem. Tak díky a těším se na vás u dalších mých videí. Ahoj! Vítejte u losování Blackfyří soutěže. Začneme YouTubem. Odkaz na video máme. Podmínkou bylo uvést do komentářů hashtag Blackfyre. Načteme si komentáře, kterých by mělo být 71. A uvidíme, kdo bude mít to štěstí. A 7 divů světa získává Yamarossi. S komentářem Blackfyre. U nás letí nejvíce Zombicide a Gloomhaven. Gratuluji a dohodneme se na zaslání výhry. A teď Facebook. Zde bylo možné získat dvojici her, jednu pro vás a jedno pro někoho, koho jste označili v komentářích. Odkaz na správný příspěvek máme. Dále tedy podmínka označit alespoň jednu osobu. Získáme komentáře. A podmínky splňuje 67 lidí, respektive komentářů. A kdo měl to štěstí? A je to Jitka Kleisnerová. Ráda bych vyhrála hru Pandemic Epicentrum. Myslím, že by to mohla být hra aktuální k této době. To určitě je. Druhou hru bych přála vyhrát Lenka Lepičová, protože ráda hraje deskové hry s dětmi a tahle by se jim určitě líbila. Pardon. Taktéž vám oběma gratuluji. Pošlu soukromou zprávu, aby jsme se dohodli na zaslání výhry. A to bychom měli. Jsem zvědav, kdo příští týden získá balík od Boardcubatoru. Tak ahoj.